V neděli 22. dubna bylo v Bučovicích vysázeno 6 lip svobody k letošnímu 100. výročí vzniku Československé republiky. Slavnostního slova se při této příležitosti ujal starosta Bučovic Jiří Horák. Na tomto místě naši předkové vysadili 3 lípy, aby oslavili vznik samostatné Československé republiky. Tyto lípy a stromy, když jsou jedním z našich národních symbolů, pojmenovali Masarykova, svobody a republiky. My se dnes scházíme, abychom společně taktéž vysadili lípy a tím připomněli a oslavili 100 let trvání této republiky. Toto stoleté období nebylo jen dobou rozvoje a radosti, ale bylo taktéž obdobím velkých strastí. Cizí armády okupovali naši zemi a mnoho našich statečných lidí zahynulo při boji za svobodu této země. Naši předci, kteří zde ale několik generací před námi slavili vznik nezávislého státu, velmi dobře věděli, že svoboda není ničím samozřejmým, ale musí se za ní i bojovat. A my víme, že aby svoboda vydržela, musí se o ní i pečovat. Stejně tak se ale musí pečovat o samotnou společnost. Podněcovat k růstu to dobré a prospěšné, stranit se a varovat toho špatného. To však za nás již neudělají naši předkové, ale je to úkol pro každého z nás. Je to úkol pro každý den, je to úkol na celý život. Kořeny této lípy, ať nám připomínají to dobré z tradic naší země a její budoucí košatá koruna, ať nám připomíná klid a mír, který chceme pro naši vlast. Po zaznění státní hymny v podání ředitelky základní umělecké školy Artura Nikyše v Bučovicích Dagmar Klementové za hudebního doprovodu Zdislava Šebesty přihrnuli symbolicky hlínu ke kmeni stromu starosta a zastupitelé Bučovic společně s přítomnými občany. První lípa byla vysazena na náměstí Vítězství v Bučovicích, druhá pak v prostorách mezi bučovickými základními školami. Další lípy byly vysazeny v místních částech, v Čerčíně na Marečkově náměstí, ve Vícemilicích u křižovatky ulic Urbáškova Rybničná, v Kloboučkách u památníku padlých a ve Žlebu v Manefách. Thank you.